Jo, byl malý střih. Kdyby náhodou to bylo na party. Jo, kdyby náhodou. Nic! To je tohoto devítky. Stop pro, všechno, devítku. Wow. Wow. Co? Vlastně, že jo. Takhle mě se strašně líbí, jak to. Ještě líp, když je plus 8 nebo 7. Sakra, já nevím, jaký je lepší. O, jako určitě je lepší, když je tam nějaký plus oheň. Viděli jsme tam metin, tak jdeme pro něj. Pak zase jdeme do města a prodáme tam, ne? Ale zase zpátky k tomu filmu si já nevím, jestli... Líko, zhonet blízko! To bys... můžeme ho rozsekat. Ne, první si tady posekáme tom. Metin. Ale slyšel jsem, že... No, koukal jsem i pak na Wiki, protože tam lidi... Jako na metin. A tam psali lidi, že normálně, že z toho nepadá. Ale zase někdo, že mu jednou padne, že je fakt malý procento, že z těch prokletých vlků nebo prostě z jiný. Jako nějaký díl bychom tam mohli jít a vydat se tam. Ale myslím, že je to blbost, že by mi to padlo tak, že je malý procento. Ale určitě to zná menší levely, no. Hodně plánuju, víte, a pak prostě se mi... ztratí blíka a pak prostě už to není, že jo. Ale jo, hele, tak to nemůžu říct, ale vyexplo mě to tady celkem dobře. Ale, co tady máme? Červen. Já to všechno poberu. Jestli tady slyšíte nějaký špatný mikrák ode mě, tak je to moje vina, protože jsem teď hejbl se šňůrou. Já to takhle asi budu postupně na mé sekat tenhle ten díl, jo. Jako toto opravdu není jako dobrý. A teď se vydáme na to hňupa velký, jo. Jménem Líkos velký. Teda obyčejně Líkos. Líkos velký, to jsem si tam domyslel. O, vlastně jenom Líkos jsem si domyslel. On není agresivní? Tak umři. Si pamatuju, jak jsi mě sekal v 15. levelu, v 13. 12. Teď tě já rozsekám, kam. Ty jo. A padni něco. Nic, no, tak dobře, tak dobře. Jako, OK, já se smířím s čímkoliv. Ha, nemocný strážní, zabij Mingu Kong. Fišuši, ne, já musím zabít obyčejný. Jo, jednou se mi stalo, že normálně tady, tady, na tady kousek, jim se to poseká. To znamená, že bych měl ukončit a vydat to pomalinku. Mně se jednou stalo, že tady byly tři Líkos. Normálně Líkos, Líkos a Líkos. Ale počkat. Nemocný strážník se jmenoval. Jasně, a jak mám asi vědět? No mé, to byl asi bílý tygr. Risknem to, jo? Tak jo, dobře, risknem to. Ajaj. Tak pojďte, mě se ani neuberete. Ne, tak to... Asi mám plný inventář. Tak to možnost. Sakraš, a já jsem si tak myslel, že nám to padne, jo, jako... Hele, krávy tady jsou. Sakra, padni ty... Monstrum bílý, tygříku. Zácnej. Hej, ne? Jako, já jsem si to asi nepřečetl, ale oni tam byli ještě nějaký tygr. No, vidíte. Takže škoda, že nejde kliknout na mapu, ne? Ale dobře, my se tam nějak doklikáme. Možná to uděláme jenom jednu blbou sérii, jako, ale... No, ale bude to ve složce, jo. Já dělám plno sérii. Ale z toho vydávám 0%. To je úžasné, ne? Ale to už je vedlejší. Že takhle vypadá léčivá bylina plus. Ale a ty tygříjáka. Tygříjáka. Pytlík tam je. Pytlík.
ale na Blackheart Dark vypadla. Ano, vypadla. Jinak, opravdu, já jsem opravdu na chvíli jedna, ne, stejně, možná bych nějaký timelet, jak expím na 25, pak udělám nějaký videjko, jak dělám koně na 26, ne na 25, to nebudu dělat, protože mám strašně trapný brnko. Ale prvně musím zehnat dva podělaný ty drahokamy. Hele, já strašně plánu a nic neudělám. To je u mě špatný. No jo, no jo, no jo. Jsem se nějakou pořádně to zprávu, ale nechci nějak otevírat. 23, přátelský. Přátelský, dobře. A kdyby to vůbec šlo, tak bych si pak chtěl nějak pokusit udělat to. No kill, shop, no kill. Za mě být klíc. Dobrý, jak hlubo tě doženu, ty dobrý. Dobrý, dobrý. Dobrý. Ne, nebudu dělat se strašně. Hele, já strašně nevím, ježišmarja. Jedu kolem toho, ne, já tam nejdu. To je smích, ty vole. Teda, to jsem nechtěl říct. Takový šmích, jo, takový šmích, tak bude muset... Jo, ale já možná mám nějaký volno v tom hnusném... Hele, hele, já to chci... Ne, já ji chci přidat. Kde ta kráva? Tady, přítel. Baky, baky, ne, to není kráva, to je chamanka. Šestý úrovně. To je nějaký ten prášek, ne? Jsme dostali. Jo, ale jo, pa, dobře, dobře, dobře. Přidává nás? Ne! Nesekej se, nesekej se. Jinak, jestli fakt to bude takový sekaný, no vlastně vy to uvidíte, ale opravdu... Je to důvod. A je jednoznačný. V tom, že prostě, jestli se to neto, tak to. Takže. Já se omlouvám za teď menší rámu s mikrákem. Ale teď. Teď je ten okamžik. A prodáme to. Ne. Ano. Nic. Ano, no dobře, jdeme. Tady. Správce skladu. Otevřít, ne, sklad chci otevřít. Ano. Co tady máme, no slajdy. To zajídlo už nebylo v tom skladu. Tak to bylo asi... OK, takže tentokrát. Tentokrát, tyjo, je hard se tady uklidit něco. 60. Tohle bychom zkusit vypnout. Jsem tady dva, no. Tak já si tady dám plusko. Nevím, proč tady mám. Co já si pít? To říkám sobě, že jo. Já vůbec neřiju a přijím z něčeho celé lidi, jako. Protože to není nebylo hodno. Takže. Tohle prodáme. Tohle k ničemu ne. Ale i tak uklidím. Hele, já nevím, jestli obrázek, já myslím, že si pak budu muset koupit obrázek. Jo, tak to zničíme. Co dále tady mám, nějaký srajdy. Tak to už ani nepotřebujem. Já to asi střihnu, no. Střihni to, je to nutný, čakja. Je to tady, je to tady, je to tady! Hele, ono je to 63 a tady je 70. Ty vole, není to nějak drahý. Tak to neklaplo. Tak no jo, no, tak to neklaplo. Já to říkal, já to říkal, já to opravdu říkal, že to neklapne. Ano, no, já to. Co je to vůbec? Ale když to vůbec... Já
asi, tak to nebude mají typ používat. Hustý, no. Sekej si tady jak chceš, sekni se klidně. Ale za chvilku jdeme... To je 42? 40, proto je to tak drahý. No, to nedivíme. Ne, neprodáme, to je Foxe, tohle jsem už jedno prodával. Tady... to si dáme na... Ano! Jejky, a já si to šetřím na Fumusko. Jinak možná půjdeme ještě dělat plno takových. Otevřít sklad. Tululu. Tak. A jdem to zkusit. Já jsem s tím pracoval na privát. Takže... Moje. Já se strašně bojím! Takže zkusíme to. Jsem jí proti mrtvým. Neklapu! Neklapu! Takže. Jako já nevím, jestli to mám zkusit. Ale asi to necháme, ne? A nebo to zkusíme, no. Jo, aha, takže každý 9 minut, takže stejně. Hele, takže tady ukončíme aspoň, nevím jak to bude na party, ale tady bude jako by můj první pozdrav ke konci. Čau, mějte se, těšte se na čtvrtý, nebo už nevím jaký, no vlastně čtvrtý díl. A to se vydáme se v Xpit. Ano, Xpit jsem do aspoň 26. Mějte se, já se tady přidám vašeho přítel. Čekaj mi teď, ale to už jedno. Takže se mějte. Mějte like, dislike, odběr, dílejte, všechno možné. Ahoj.